Na počest svého skalního fanouška založili fotbalisté Lovosic nový turnaj mládeže. Memorial Miroslava Lukáše, který dříve nevynechal žádné utkání Lovosic, ale před 2 lety bohužel zemřel, přilákal k pocovidovému měření sil celou řadu regionálních týmů. S potěšením mohli organizátoři konstatovat, že pandemie děti od fotbalu neodradila. Jsou tady 2 týmy Neštěmic, domácí jsou 2 týmy, je tady Bášť, Litoměřicko, Pokratice, Dobříň, Roudnice nad Labem, Chuderov. Zaplať pámu nám nikdo neskončil. Čekali jsme, že ta koronakrize vlastně nějaký hráče odradí a už se nám nevrátí. Je to spíš naopak. Ty děti chodí víc a víc. Úroveň samozřejmě je trošku nižší, ale to je tím, že se 5 měsíců netrénovalo. Ale teď už se do toho kluci pomalu dostávají a myslím si, že to bude fungovat dál. Zázemí bylo výborné a nechybělo ani občerstvení a mnoho odměn pro nejlepší. Přispěli k tomu velkou měrou také sponzoři, kteří rovněž zůstali i přes složitou dobu lovosickému fotbalu nakloněni. Musím poděkovat všem sponzorům, kteří nám s tím pomohli, což je D8 Reality, Skyhill, NZ Conreal, VR Studio, Litoměřice, Hospůdka na Hřišti, pan Suchý Miroslav a všem moc děkuju. Moc si toho vážíme, díky nim ty děti tady mají různé věci, různé ceny a tak dále, takže moc krát děkujeme. Na léto chystají v Lovosicích také fotbalový kemp mládeže. Máme tady v Lovosicích kemp vlastně mládeže, který jsme připravili, takže to je teď pro nás taková ta meta, na kterou se připravujeme všichni, aby to bylo všechno suprový, aby ty děti z toho měly radost.